Rok 2020 byl po všech stránkách velmi náročný a řadu nových výzev přinesl také do školství. Jak pandemie ovlivnila podobu výuky na základní škole v Dolních Bojanovicích, nám prozradil její ředitel Martin Maňas. Jak vzpomíná na klasické vyučování? Mně už to teď připadá tak dávno, že už si vlastně na tu úžasnou a tehdy tak pro nás obyčejnou dobu ani nevzpomínám. Jak byste zhodnotil rok 2020 pohledem zaměstnance ve školství? Tak asi jako pro všechny byl to velice náročný rok a hlavně jsme ho nikdo z nás nečekal, že takový vůbec bude. Z počátku pandemie bylo největším problémem chaotické opatření. Jak na ně v Dolních Bojanovicích reagovali? My jsme se v nich především snažili zorientovat a vyznat se. Docela jsme bojovali s tím, že ty změny a opatření byly sdělovány docela překotně, takže jsme chtěli, aby byly trošku s dostatečným odstupem pro nás. Postupem se to ale zlepšovalo a my jsme se v tom naučili orientovat a žít. A jak vzpomínáte na první zmínky o distanční výuce? No tak já jsem si to ze začátku v podstatě ani neuměl představit, že by něco mohlo tak dlouho fungovat. Ale tak jak jsme museli na to zareagovat, tak si myslím, že se to podařilo. Online výuka klade větší důraz na samostatnost žáka a jeho odpovědnost ke vzdělávání. Chybí tam, nebo je tam horší zpětná vazba. Co se týče negativity, asi tam bude chybět určitě nějaký přirozený sociální kontakt mezi spolužáky, kontakt mezi učitelem a žákem, takže to bych řekl, že jsou ty hlavní negativa. Od září je ze zákona povinné se distanční výuky účastnit. Jaké má další pravidla? Pak také se správně připojit na každou hodinu, která má daný stanovený čas. Je potřeba mít vypnutý mikrofon, když není žák vyvolán, naopak, když žák vyvolán je, nebo se chce přihlásit, tak si ten mikrofon musí zapnout, takže určité malé zásady tam jsou, ale nejsou nijak složité. Distanční výuka byla na začátku novinkou nejen pro žáky, ale také pro pedagogy. Jak ti nové výzvy zvládají? Určitě to pro ně bylo náročné a stále náročné je, ale myslím si, že to zvládli úplně skvěle a já bych jim za to chtěl touto cestou moc poděkovat i za rodiče. A měli jste po celou dobu dostatek personálu? Ano, s personálem problém nebyl. A jak náročná je distanční výuka na technologické vybavení? K distanční výuce potřebujete v podstatě stolní počítač nebo notebook, měl by mít kameru a mikrofon, případně mobilní telefon chytrý, dále k tomu potřebujete nějaké datové připojení a komunikační platformu výukovou. My jsme zvolili výuku na Microsoft Teams. A jak se to řeší v případě, že třeba rodina tady toto vybavení nemá? My jsme takovou situaci zažili. Oslovili jsme firmu T-Mobile, která nám zdarma zapůjčila mobilní internet pomocí simky a do dvou rodin jsme zapůjčili školní notebook, takže v podstatě po celé září, kdy začala probíhat potom distanční výuka od podzimu, tak máme 100% připojených žáků na online výuce. Díky tomu, že se výuka přemístila ze školních lavic do domácího prostředí, byli do vzdělávání svých potomků zapojeni také rodiče. Rodiče měli možnost nahlédnout do takové online výuky a podívat se, jak vlastně práce učitele vypadá. Že to je sice pěkné povolání, ale také náročné. A jak tedy tato celá situace ovlivnila děti, žáky? Tak určitě ovlivnila. Pokud se ptáme na vědomosti, tak to asi uvidíme až za nějaký čas. Samozřejmě, že distanční výuka nikdy nenahradí prezenční výuku, to je jasné. Takže určitě tam nějaký handicap do budoucna bude, ale já věřím, že s pomocí školy a s pomocí rodin žáci tuto situaci a svou budoucnost zvládnou. Pane řediteli, do jaké míry jste museli upravovat osnovy? Každý učitel ve svém předmětu vyhodnotil, co je prioritní a co je důležité a co by mohl vynechat, případně nějakým způsobem upravit nebo probrat později, až budou žáci ve škole. Jak řešíte absenci sportu, tělesné výchovy? No, to je velký problém, o kterém se možná až tak moc nemluví, ale opravdu je to složitá situace, protože nefunguje jenom tělocvik, ale v podstatě nevyvíjí svoji činnost i sportovní oddíly a sportovní kroužky. Takže ten pohyb žákům určitě chybí, pokud si ho nezajistí nějakým způsobem sami. My zadáváme našim žákům nějaké pohybové úkoly, posíláme nějaké výukové videa,
ale opravdu toto je problém, který je velmi vážný. Možná ještě vážnější než výuka hlavních předmětů, která probíhá online, protože tady ten tělocvik opravdu neprobíhá. Pandemie má samozřejmě také vliv na podobu přijímacích zkoušek na střední školy. Co mám informace, tak střední školy, které nemají převis, tak nemusí konat přijímací zkoušku. Případně si mohou zvolit typ vlastní přijímací zkoušky, nemusí už teď dodržovat centrální testy společnosti CERMAT. Mluvilo se o slovním hodnocení žáků, já nevím, jestli je to stále aktuální, jak k tomu budete přistupovat vy? Ano, je to aktuální, my jsme dostali, tak jako všechny školy, doporučení z ministerstva školství teď v lednu. V podstatě nám byly nabídnuty tři varianty, klasické známkování, slovní hodnocení zvlášť, anebo varianty obou těchto možností. My jsme na poradách vcelku jednomyslně zvolili tu klasickou verzi, na kterou jsou všichni zvyklí, jak žáci, tak rodiče a v podstatě i učitelé. S tím slovním hodnocením by trošičku byl problém a v tuto chvíli a v této situaci jsme zvolili klasické známkování. V současné době chodí do školy prvňáčci a druháčci, jsou s tím spojené nějaké problémy? Organizační. Museli jsme upravit čas příchodu těchto žáků ke škole, čas, kdy byli v šatnách, čas přestávek, čas obědů. A řešili jsme také školní družinu, kdy ze dvou oddělení jsme museli vytvořit oddělení 4. A jak děti reagovali na to, že mohou do školy? Tak já myslím, že prvňáčci a druháčci, včetně paní učitelek a rodičů, byli moc rádi, že se můžou vrátit zpátky do školy. Pomocí internetu škola také informuje děti a jejich rodiče o všech podstatných novinkách. Na podzim jsme měli online třídní schůzky ve všech ročnících. Byla tam účast 85% rodičů, se zúčastnilo těchto schůzek. Teď v lednu mají žáci druhého stupně možnost si opravit známku, která jim vychází na vysvědčení a ve formě komunikace jeden žák, jeden učitel si v lednu mohou přijít tu známku opravit do školy. Jak byste zhodnotil spolupráci s obcí? Tak nejenom v době covidové, ale i vlastně před touto dobou ta spolupráce s obcí jako zřizovatelem školy je dlouhodobě přínosná, užitečná a velmi dobrá. My cokoliv potřebujeme, tak se na naši obec můžeme obrátit a vždycky jsme vyslyšeni a je nám vyhověno, takže spolupráce je výborná. Pane řediteli, kdybyste pro nás měl shrnout to, co vám covidová doba vzala a co vám dala? No vzala nám všem takovou tu neochvějnou jistotu, že škola nemůže být nikdy zavřená. Může a byla. Takže to je velká nejistota teď v tuto chvíli. Vzala učitelům a žákům ten sociální kontakt. Vzala prostě i určitou část vědomostí, samozřejmě. A co nám dala covidová doba? No tak já bych to chtěl vidět pozitivně v tom, že jsme si možná dříve nevážili některých věcí, které byly až tak samozřejmé. Měli jsme lyžařské kurzy, měli jsme výuku plavání, zájezd do Anglie, školní ples s polonézou, to vše teď odpadlo a já věřím, že se to vše zase vrátí do původního režimu, dříve nebo později. A my teď máme po covidu možnost si toho mnohem více vážit, těchto dříve tak obyčejných věcí. Takže to bych nám všem popřál, aby to bylo co nejdříve a aby jsme si zase zpátky té doby, co doufám, že co nejdříve nastane, více vážili.